Mr. Bombastic! Thank you.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Jak to máš, že má poukaz.
dal to jít, ale tam jenom fouká. Koukání, kde by se to zadej, vole, nejdá, jak to říká zvláštní bála, vole, že to se dělá ve škole, ale když si keknou půl, tak to dělá. Je tam byla spočíchla. No tady jsem se odpisal. Fuj! A já to takhle jako udělám, jako mi to nejde, co jsem jako pakol. Jo? Co? A jinak to bylo dobrý. Jo. Jo. Jedem. Tak jde, jdu za vámi koho. Ne, ty smrděj. Ne. My tady prděj tu. Kdo? Ty prdíš. Mám radost. Hollywood čeká. Cílová čára. Už víte, už to někdy dělal, ty je. Na to potom jako. Ukaž se mi. Musíme zrovna vidět. Chceš vám ty tvářičky. Kolouško. Co znamená? Pisk. Nefoť mě. Ale ono to je spíš... Co to je? Je tak dávaný hostinský, jo? Vypadáš spíš jak zpetovaná hostinská, jo? Zadej má nikoli, má nebere. Dám z toho zvrstvího... Chceš tě dát zvrstvího juicy či pivo? Já už můžu. Já už můžu. Můžem. Ne, počkej, nemůžem. Bombastik, tělý fantastik, pop mi na mi bak, že jsi za mistr. Romantik, tělý fantastik, pop mi na mi bak, že jsi za mistr. Pum, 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 bombastik, tělý fantastik, pop mi na mi bak, že jsi za mistr. Romantik, tělý fantastik, pop mi na mi bak, že jsi za mistr. Pum. You say give me your lovin', y'all your lovin' real good. I want your lovin', y'all be it like you should. I give me your lovin'.
girl, you're loving well, good. I want your loving, girl, you remember the wood you like to kiss and caress. Rub down every strand of your bandages.